Vítám vás usledování Karvinského expresu. Tentokrát bude jeho vydání speciální. V obecním domě Družba se totiž uskutečnilo velké setkání poskytovatelů sociálních služeb ve městě. Zástupci města při této příležitosti ocenili nejlepší sociální pracovníky a my vám je prostřednictvím medailonků všechny představíme. Týden sociálních služeb s podtitulem Sociální služby na dlani skončil nejvýznamnějším dnem, kdy se v obecním domě družba sešly zástupci poskytovatelů sociálních i návazných služeb, které ve městě fungují. Tady tato akce je vlastně vrcholem všech těch aktivit, které jsme podnikali, kdy jsme zahajovali mini trhem sociálních služeb a budeme tady tento sled ukončovat otevřenými pracovními skupinami, kde chceme, aby veřejnost měla možnost se podívat, jak sociální služby plánujeme, jak fungují vůbec samotné pracovní skupiny. U této příležitosti bylo také oceněno 8 nejlepších osob angažující se v sociální oblasti. Těch sociálních pracovníků v té sociální sféře Karvina má mnoho a myslím, že každý z nich má své místo a, a chtěl bych všem poděkovat za to, co dělají, ať už ve vztahu k handicapovaným zdravotně postiženým v rámci seniorských domů, takže, jsem rád, že ta práce funguje dobře a sociální služby v Karvině jsou na dobré úrovni. Prostřednictvím medailonků vám oceněné krátce představíme. Pamětní list Rady města Karviné byl letos udělen pracovnici v přímé péči v domě s pečovatelskou službou Sleské humanity Simoně Staněkové. Na této pozici pracuje 16 let a patří mezi nejlepší z nejlepších. Dokáže vytvářet plnohodnotné a důstojné podmínky potřebným, je důsledná a projevuje tolik potřebnou empatii. V kolektivu i mezi klienty je velmi oblíbená. Snaží se jim splnit všechna jejich tak aby byli klienti spokojeni. Odměnou pro ní je jejich úsměv. Je to vlastně práce těžká, psychicky i fyzicky, ale zase je odměnou té práce spokojený klient. Vynahrazujeme vlastně i takovou rodinu a klient je, se na nás obrací ve všech jakoby takových potížích, starostech a tak dále. Máme radost, že je spokojený. Další oceněnou je Vladimíra Gajdačová, dobrovolnice v domácnosti společnosti Adra. Stala se oporou nevydomému klientovi. V průběhu desítek společných hodin se z nich stali dobří přátelé. Motivovala ho také k pohybu, procházkám a trénování orientace. A to tak, že pan Honza se natolik osamostatnil, že dokáže sám cestovat třeba do Ostravy. Paní Vlaďka je velmi ochotná a obětavá, podporuje klienta v jeho těžkých chvílích a dodává mu sebe důvěru. Dobrovolnictví ji naplňuje. Dává mi to každopádně asi jiný úhel pohledu na život, protože když se potkáváte s lidmi, kteří mají nějaký handicap nebo kteří jsou nějak, mají nějaké omezení, tak vidíte prostě kolik síly, kolik pokory a kolik prostě takového nadšení do života v nich je, že je to inspirující, myslím, pro nás, pro všechny, kteří berme ty samozřejmě věci jako samozřejmé. Oceněn je letos i Martin Bojko, dlouholetý a oddaný zaměstnanec Sleské Diakonie. Jehož posláním je pomáhat lidem. Začínal jako dobrovolník v nízkoprahovém zařízení pro děti a mládež, nyní působí jako pracovník v sociálních službách v projektu Housing First, který ukončuje bezdomovectví. Martin Bojko je empatický, organizačně schopný, zodpovědný a zejména lidský. Pod jeho vedením objevují klienti opět pocit sounáležitosti práce je, aby si ten klient udržel samostatné bydlení. To znamená, že mu pomáháme vybavit si byt, doprovod lékařům, pomoc při jednání na úřadech, ale jsou tu i nějaké nacviky úklidů. Uh, Tím, že máme hodně mužů jednotlivců, tak i pomáháme třeba s vařením, s nákupy. Naše cílová skupina je taková náročnější, ale je to i z toho důvodu, že opravdu vlastně většina našich klientů si to bydlení stále drží. A to je pro mě taková satisfakce a i takové to ocenění z jejich strany, prostě, že jsou jako fakt za to vděční, že dostali tu druhou šanci a chytli si Ocenění leto získává i Jaroslav Matonoha, dlouholetý člen svazu tělesně postižených. V letošním roce slaví své životní jubileum. Je členem výboru organizace, pracuje jako hospodář neboli pokladník. Stará se také o web, kam vkládá fotografie a články z akcí pomáhá při zajištění společných akcí, jako je bowling, šipky, sportovních soutěží nebo oslav MDŽ. Jsem tam jeden z těch, který to organizuje, který tam pomáhá, vypisuje prostě diplomy a takové ty věci. Je to víceméně teď, jako se říká, zábava, no, tak musím, musím, se starat o to, aby to klepalo, aby byla pokladna v pořádku, abychom dostali dost peněz od města, to je důležité, <laughs> bez toho to nejde. Už to dělám 14 roku, takže jo, jde to, jde. Musí, musí, musí to bavit a baví mě to bavit. Nominována a letos oceněna je i ředitelka sociálních služeb Blanka Dadoková jako poděkování za dlouholetou práci pro Karvinou v oblasti sociálních služeb, kterým zasvětila téměř celý svůj profesní život. Patří k manažerům, kteří mají organizační a řídící schopnosti, dokáže zaměstnance motivovat a vyznačuje se lidským přístupem. Já si velice vážím přiznaného ocenění za dlouholetou moji práci v sociální oblasti. Mám zadosti učinění v tom, že ta práce je opravdu potřebná, že poskytujeme péči lidem, kteří to potřebují, a především tedy seniorům a zdravotně postiženým. A pro nás je takovou, takovou velkou odměnou, když slyšíme, že ta služba je dobře vykonávaná. Paní Jana Kubínová je dlouholetou předsedkyní svazu diabetiků spolku Dia Karviná a letos v prosinci v této funkci končí. Ocenění je poděkováním za její svědomitou práci a dosažených výsledků v rámci edukace a organizování rekondičních pobytů diabetiků. Jejich součástí jsou třeba přednášky na téma léčby diabetu. Mě to těší nějaké takové ocenění, protože já jsem tu práci dělala jako moc rada. My se všichni seniori, duchodci, takže my se zase tak často nescházíme, takže tady ty rekondice a ty akce, které jsme dělali pro ně, tak to bylo takové, my jsme byli rádi, že jsme všichni spolu. Ale jinak mě to opravdu ta práce bavila. Já jsem byla ráda, že pro ty lidi můžu něco udělat, jako udělat je, jako vím, nějakým šťastnějšími nebo něco takového. Paní Dana Gezová pracovala od roku 2017 jako pracovník v sociálních službách ve Sleské diakonii ve službě Noe Karviná, podpora samostatného bydlení. Stala se duší této služby. Mezi její klienty patřily osoby omezené na své právnosti. U nich statutární město Karviná vykonává funkci veřejného opatrovníka. Jsem podporovala a motivovala uživatele, aby mohli bydlet i nadále ve svém přirozeném prostředí. To znamená v domácnosti jsem s nima vařila, uklízela a vlastně vždycky se mě spíš podporovala, aby to dělali oni. Někdy se mi doprovázela na úřad, do obchodu. Radost mi dělalo to, že jsem klienty motivovala a klienti se vlastně posouvali dopředu. Paní Agáta Bogučová pracuje téměř 15 let v přímé obslužné péči v Novém domově jako pracovník v sociálních službách. Kolektivem i uživateli je hodnocena jako empatický a trpělivý člověk, který dokáže ostatní i pobavit. Nestrácí humor ani v nejnáročnějších životních obdobích. Naplňuje mi ta práce. Přivedla mě k tomu matka, která vlastně tady od 18 let pracovala až do důchodu. Vždycky se mi tvrdila, že od 6 let jsem říkala, že tady jednou budu pracovat. Mě těší všechno v té práci. Já prostě tu práci mám ráda. Já bych to přála každému, aby chodil do práce rád. Jo, je to práce fakt, která mě strašně baví a nedovedu si představit jinou. V rámci slavnostního oceňování proběhla také v obecním domě družba soutěžní výstava výrobků, které vytvořili klienti v sociálních a návazných službách a volnočasových kroužcích. Nejlepší z nich vybírala porota. Jeden výrobek získal i cenu primátora. Líbí se mi tady jeden model, ale samozřejmě všechny ty výrobky jsou krásné, jde vidět, že jsou dělané srdcem a, a to je nejlepší na tom, co může být. Výrobky si může prohlédnout v městském informačním centru i veřejnost a to do úterý 17. října. Speciální vydání Karvinského expresu končí. Děkuji vám za pozornost a mějte se moc hezky.